Já to takhle budu... Já nevím, jsem takovou strašně nikde dělal, ale tak... Máš to právě. Že jsi to ty? Tak dobře, no tak připijím na sebe nočku, kamaráda. Hlavně, to je narozený. Musíme říct dobře, že to se musí oslavit pořádně, takže doufám, že mi to i pokryje. Mám si teda co dělat ráno. Máš dost práce. Další věc, říčák. Takže... To se nedělá jenom za to... Klobouk dolů, to nedostal zadarmo, jak narozeniny. To je fakt. No a tož, teďka už je na to maturita. To už je na to. Takže tak, poslední nejlepší, hodně zdraví. Čau. Čau. Na tebe jsem se vám pomněl. Jo, tak. Nebo mě nepustí nikdo. Tak jo. Tak na Marši. Děkuji. No, dobrý. Samozřejmě to by děkuji. Se potkáme. Za pár dní.